Čaute, já vás vítám u dalšího týdenního vlogu. Se vám ozývám rovnou dneska z procházky. Měla jsem sice jinou fakt motanici, když jsem sebou málem sekla. Jsem si na chvilku sedla, no ale naštěstí, jak rychle to přišlo, tak to i rychle odešlo. Blbě se mi teda dýchá a je mi na zvracení. Jako, není to sice nic příjemného, ale furt je to lepší než ten stav, co jsem měla předtím. A tak nějak prostě jdu a funguju. Jinak dnešek je ničím nezajímavý. A už mám skoro hotový ty návleky na ruce. Honziku, tam nechoď. Honzi, na silnic. Se vám zase neozývám. Každopádně dnes před 9. hodinou, já se jdu na večeřet. Jdu si senu vedle k klukům. A až usnou, tak mě teda čeká večerní rutina. A dneška to bude všechno. Na? Abyš to utřít. Já vás dneska zdravím. Kluci si dali polívku, respektive Honzik ještě dojídá. Na mě čeká tohle. Potom musím vzít nahoru a ten sušák uklidit. Tady mám další prádlo, to mám prát. Dneska bych teda chtěla zkusit jim dát druhý. Já si teda budu jíst normálně nebo u toho dělat kraviny. Venku nám pršo sněží. Divné to počasí. A jinak Honzik je poslední dny nějaký emočně nestabilní. U všeho se vsteká a když ho převlíkám nebo když po něm něco chcu, respektive vůbec se do ničeho nezapojuje. Já úplně nevím, nejsem si jistá, jestli to třeba není tím, že jsem teďka na tom špatně, jak psychicky, tak fyzicky. Jinak rozhodla jsem se pro terapii bez antidepresiv, protože si myslím, že pro mě je to nejlepší řešení, jelikož já jsem člověk, který antidepresiva striktně odmítá. A jak to bude pokračovat ta terapie, to se samozřejmě dozvíte. Já tady o tom teďka nebudu říkat víc. Je to v podstatě jenom o tým dodržovat určitý pravidla, určitý věci. A ani změnit úplně kompletně přístup k dětem, aby jsem se já zbytečně nenervovala. Takže uvidíte vlastně celý průběh a já už budu teda něco dělat. Kluci konečně spí, no takhle dojedl Honzik a Pavlík teda sněl všechno. Honzik nechtěl, tak jsem ho nenutila, Pavlíkovi jsem teda ke konci musela pomoct, ale zvládli to. No a já se teďka odeberu nahoru. Doufám, že sebou nikde neseknu. Já už pro vás nahrávám týdenní vlog. Zkusila jsem si tady upít trochu vody se syrupem. Taky to málem letělo ven, jinak dneska zatím všechno, co jsem se snažila sněst, tak bohužel letělo ven. Takže momentálně jsem ve stavu, kdy já v sobě nic neudržím, krom teda pití. No, uvidím, když se nám v oběd, jestli to ve mně zůstane, nebo to vyletí ven, protože jako něco bych sněst měla. No, jednoho Pavlíka už jsem teda objednala už po druhý. A je 2:45, od 2 do 3 budu mít zase možnost objednat toho druhého Pavlíka do nemocnice, takže doufám, že už ho objednám, že už se tam dovolám. Protože všude jinde se dovolám a tam prostě se dovolat nemůžu. Tak se to, že to teďka vyjde. A zároveň čekám ještě na hovor kamaráda,
který mě měl volat teda kolem jedný, ale teď mi napsal, že mu do toho něco vlezlo, že mám chvilku vydržet. A zkrátka rozhodl se, že mi pomůže, protože nechce, abych skončila jak on. Na jednu stranu jsem strašně ráda, že mi někdo chce pomoct, a na druhou stranu jsem strašně dojatá, protože já jsem si myslela, že když se něco stane a třeba bych skončila někde ve cvokárně, tak by mě Pavel opustil, nechtěl by mě. A on mě teda utvrdil v to, že se mnou bude, i kdyby nevím co. Takže podpora od chlapa, od manžela, od Pavla. A do toho kamarádi, který vám chcou pomoct. A jinak já jsem ještě kontaktovala Tomáše Kavpilíka. Mám číslo do bohu nic na krizovku a nějaký rady typy. Jinak info ohledně kamaráda. Ten se vlastně dostal do stavu, kdy už mu musel pomoct někdo druhej. A on sám dělal v prostředí, kdy vlastně musí být člověk na tom hodně psychicky dobře. A jenom, aby se vlastně z toho prostředí nezbláznil a zároveň se zajímá o psychologii. Jelikož já mám prostě strašný problém si k někomu vybudovat vztah, někomu věřit, někomu se svěřit. Tak tohle je prostě zatím pro mě nejlepší varianta, jelikož já mám bohužel fobii z mužů. Z cizích mužů mám prostě fobii. A budu k vám opřímná, s určitýma věcma se bojím svěřit i vlastnímu manželovi. Tak kluci už jsou vzhůru, vybrakovali mi tam ledničku. Já jsem teďka na nervy, protože potřebuji zavolat do té nemocnice. A dodělat to video, to už je jako fakt drobnost. Chtěla jsem se jako ještě na chvilku natáhnout. Vybrakovali ledničku samozřejmě po druhý. No nic, tak mám půl hodiny ještě, abych to stihla. Půl třetí. Že já si jdu pustit nějaký video, jdu si udělat kafe, jdu se uklidnit, pak tam teda zkusím zavolat. Mám reálně pocit, že jsem toho nakoupila nějak moc. Ale já jsem ten první album kupovala v prosinci. Tady už mám druhej. Obří. Ten je teda zelený. A já jdu teda tady. Rychle pouklízet. Je tady neskutečný čurbes, ani vám to nechci ukazovat. A mám reálně 4 hodiny na to, abych to tady uklidila a nachystala na krabičku, plus udělala sunary. No a mám hotový návleky na ruce, konečně. A už se teda k večeru míním tam, naštěstí, ale nemám vůbec hlad. Šileně mě bolí břicho. Mám pocit, že mám snad takový žaludek. A jenom jsem teďka viděla vedle jídlo a zvedal jsem jí kufr. Jinak ty návleky vypadají takhle a akorát mi teda ještě chybí na všechny ty výrobky, co jsem teďka dělala, naší cedulky, a už to mám komplet. A tady ovon jako novoroční slevy, výprodeje. Jsem se trošku rozjela, no. Ale tak. Je to jednou za rok. Panstvo už uslo. Já jsem povysla prádlo. Tady se suší prádlo. No a teďka jdu na večerní rutinu. Já vás dneska zdravím. A
jak jsem vlastně slíbila v nákupech, tak vám chci ukázat tu podprsenku, co jsem si objednala, respektive rovnou dvakrát. A jsem fakt ráda, že jsem do ní šla dvakrát a možná půjdu ještě do ní po třetí. Protože ona je fakt pohodlná. Já vám ji teda teďka ukážu, doufám, že nikoho nepohorším, ale já jsem člověk, který se za sebe nestydí a nebojím se ukázat se i v plavkách. Každopádně, takhle teda vypadá. Tady se to dá ještě více stáhnout, je tady takováhle krajička. Co se mně u ní líbí, tak se mi to tady neroluje nahoru. Protože jak mi ty prsa visí dolů. Já to ukážu, když si odepnu tu jednu krajku, jak to prso spadne. A to je to pravý ještě na tom dobře, oproti tomu levýmu, který visí daleko víc. A celkově ta podprda je pohodlná. Krajka, toho jsem se bala nejvíc, že bude škrabat, tak ta neškrábe. Tady jediný, jak je to stáhlý, tak je to prostě takový, jo, jaký to je. Takhle vypadá ze zadu, jediný, co mi teda vadí, tak je ta cedulka, ale ta se dá odstříknout, jo. A uvidíme prostě celkově, jak se v tom bude dát fungovat, ale já prostě cítím, že ramínka vypadat nebudou. A důvod, proč teda mám na pohled to prso jiný, tak to je z toho, že jsem kojila, že jo, pochopitelně. Kdo mě třeba zapnul teďka poprvé, vidí moje video poprvé, tak já mám odkojený 3 děti. Takže to levý prso je více zdeformovaný a právě proto i uvažuji o modelaci prsou. Říkám uvažuji, uvažuji. Takže, no takhle vypadá z boku. Dělá teda jako fakt pěkný prsa. A za mě super, takže si uvažujete o téhleté podprsence, tak za mě určitě ano. Co se stalo, lásko? Co se stalo? Žiček. No. A jedu přebalit ty špunty a převlíknout. A jinak vám přeju krásný dobrý rád. To mi bota. Jo. Tak, pojď to jde. Jinak info ohledně materiálu, ceny a teda, tak je v nákupech. A pokud jste teda videjku neviděli, tak se na něho běžte kouknout. Já bych se vám taky mohla ozvat, že máme něco asi po 3. hodině. Kluci jsou teda s babičkou, já tady uklízím po natáčení a budu uklízet ještě dolů, protože kluci si teď našli zálibu v tom vyhazovat mi ponožky. A už můžu konečně začít používat ten diář, protože už jsem zapomněla, kdy máme do té nemocnice. Takže já jdu dolů něco dělat a blíká na mě baterka, pochopitelně, já si ani nedivím. No a samozřejmě neodolali a zase si vytáhli nějaký šnekouny. Nahem lepší, postulky převlíklý, prádlo se pere, druhý, to, co jsem vytahovala z pračky, tady na mě ještě čeká, to budu mít večerní zábavu, až budou kluci usínat. No a jelikož mi dneska malinko líp, co se týká té fyzické stránky, tak půjdeme ven, budeme to zkusit a buď a nebo. My jsme nějakou dobu doma a já jsem si napsala konečně do diáře, kdy pojedeme do té nemocnice. Jinak venku to bylo relativně v pohodě. Trošku mě bolela hlava a začala se mě malinko motat, až jsme se vraceli domů naštěstí. Jinak pocity na zvracení jsou furt. Já si jdu udělat teďka něco jakoby nakupovací rutinu a půjdu tady trošku pouklízet, protože tady je to jak po výbuchu. Já teda tady žádný klobouk nemám, jinak bych teda smekla klobouk dolů před Markem, což je vlastně spolubydlící mýho kamaráda, který mi teďka radí, co a jak, krok po kroku. Vybrala jsem si teda cestu zatím bez antidepresiv, ale oba dva se teda bohužel zhodli na tom, kdybych měla teda jmenovat oba, když už jsem teda jmenovala jednoho, tak ten kamarád se jmenuje Pavel. Zhoda jmén, co? Myslím, že Pavel, Petr a Marek jsou snad tři
nejpoužívanější jména v Česku. Možná ještě Josef. Čtvrtý nejpoužívanější, co se teda jako mužských jmen týče. No a zkrátka, oba se shodli na tom, že to je na hospitalizaci ten můj stav, ale vzhledem k tomu, že mám na krku dvouletý dvojčata, tak je tam jako no. Hele, kdyby chtěla, tak já ti klidně dojdu pro líno. Tak oceňuju to, že chtěl normálně a reálně nasednout do auta. Ale vlastně vyšetřit, jako... On má svých pacientů dost a ještě by chtěl vyšetřit mě. A co mu řekl Pavel, že prosím tě, ona má číslo na krizovku, kdyby náhodou, tak to dá třeba vědět manželovi, nebo to někam napíše a on tam bude zavolat, když bude zase v tom stavu, ve kterém byla. Představ si, že v Jumorovském kraji mají taky sanitky, jo, takže tam fakt jet nemusíš a má i svou obvodní doktorku. Nakonec jsme se teda nějak shodli na nějakým takovým pro mě adekvátnějším řešením. A celkově teda taková ta moje rutina nakopávací spočívá v tom, že si vemu paralen, zapiju to nějakým vitaminem, šumákem, mám tady tenhle, a na to si jdem kafe. Proč takhle k večeru? Protože moje tělo je vyčerpáno jak psychicky, tak fyzicky a potřebuje prostě nakopnout, dodat nějaký živiny právě takhle k večeru, abych jsem se nějak brzo nesložila. Takže to mi pomohli. Oba dva vlastně říkali, že jakýkoliv prášek od bolesti s kofeinem udělá v té hlavě divy a zkrátka více to pomáhá srovnat tu hlavu, tu bolest a všechno, ale nevýhoda, že to musí člověk do sebe nakopnout co nejrychleji. Asi, aby se z toho nepoblil, a ideálně po téhle té nakopávací rutině je si tak na 10 minut a lehnout. Takže já jdu na to. Já se přiznám, že teda většinou sedím. Nebo jakoby zatím to je podruhý, co to jdu do sebe kopnout a trošku se toho zase bojím. Ale oni to si jela zvyku, oni říkali, na to si za pár dnů zvykneš. Mám to za sebou, 10 minut uběhlo a já už se zvedám, jdu něco dělat. Tlak v hlavě mám jak svíňa. Ale já, když jsem to včera volala Pavlovi, tak mě říkal, to je naprosto normální. Marek vlastně ještě říkal, že bušení srdce, tělo může reagovat tak, že zvýší teplotu a může mít tlak v hlavě právě a tlak ještě jakoby na plicích, na hrudi nebo i v žaludku. A tyhle ty stavy, že jsou úplně normální. A hlavně říkal, vybral si tuhle cestu, tak bojuj. Takže jakmile ti začne ta hlava takhle jakoby blbnout, řekněme, tak se zvedni a zkus to prodýchat. Pokud to nepomůže, tak si znova lehni. Takže já jdu zkusit se postavit, co to udělá. A že prý, pokud to bude dobrý, tak máš fungovat. Jo, nesmí se tím motat hlava. Klasika, stejná situace jak včera, což on taky říkal, budeš mít pocit, tak kdybys měla v sobě minimálně půl flaše nějakého vína. Je to naprosto normální. Ano, budeš si připadat, jak vožrala. No, já jdu zkusit něco dělat, to zvu se vám za chvilku. A ještě jsme teda probírali samozřejmě i ten můj strach schození ven, protože vlastně z toho mám ty stavy venku, kdy se mi motá hlava, je mi na zvrcení a celkově prostě chci utíct zpátky dom. Ale řeknu vám, že s tím mým Pavlem, já ani nevím, jak vám je mám rozdělovat, tyjo. Pavel 1, Pavel 2, nevím. Každopádně, když budu mluvit o svým Pavlovi, tak to řeknu. Ale zkrátka Pavel mi poradil, abych chodila a více ven se psem. A já říkám, no ale já s ním nechodím vůbec. A on jako, what the fuck?
OK. Jo, dojčata, trauma po císařu, toto. Proč tě vlastně nechodíš ven, jo? Prostě na mě do toho telefonu. Já říkám, no tak asi skrz ty psychické problémy a předtím vlastně já jsem neměla ani možnost. Po císařu, že jo, jízva tohle, tahat se psem, neměla jsem možnost, to on je velký labrador, tohle váží 40 kilo. Jo, strhávat tohleto a pak přišla ta bolest té ruky a kdysi cosi. A on dobrý, chápu. Ale tak třeba, když kluci spí, tak by si s ním mohla jít ven, ne? A já říkám, no ale když já vyjmu Barneyho ven, tak vyvadí ten druhej, ví je tady a já prostě nechci, aby to rušilo sousedy, nebo by to spudilo kluky a kdysi to si blablabla. A ona to, spijou ti kluci tvrdě. A já říkám, jo? A jak se na to vyprní? Máš někoho doma? Je tam ten Mareček, je tam babička, bývá někdy Pavel doma. Říkám, jo? Tak zbal toho psa, běž ven. Říkám, OK. Ale zase říkám, až se na to budeš cítit. Dřív to nedělej. Jak fyzicky, tak psychicky. Protože ten pes, jak dlouho nebyl venku, bude šíleně tahat. Já o tom něco vím. Říkám, no já taky o tom něco vím. No to věřím. No. Takže v rámci té terapie bych měla chodit se psem ven. On mě říkal teda, jako když už si toho psa spořídila, tak se o něho máš starat. Máš venčit i toho psa, nejenom ty děti. Jo, i fakt, že jsem ho poslední dobou hodně zanedbávala. Hodně. A já bych... A je. Řev. Lampa. Tam je lampa, jo? No celý odpočívám, jo? Pavel s ním došel, že je totálně nepříčetnej. A strašně plakal, vyjakával mi tady úplně. Když jsme byli venku, tak si lehal na zem, že prostě nechci jít dál. Nevím, jestli má jenom nějaký období, nebo mu něco není. Kámo, ty se učíš ovládat emoce, nebo co se děje? Nevím, pak nevím. Je to velice náročný, když vy se dáváte dohromady psychicky a do toho máte ještě emočně nestabilní dítě. Konkrétně tady tohle. Ten Pavlík už je relativně v pohodě. A neříkám, on se jako taky stekal, nechtěl třeba jít a tak. Ale u toho Honzika je to teďka horší. On mi třeba kolikrát ani nechce jíst. Takže to vidím tak, že půjdu s ním pro jistotu k doktorce, abych nic nepodcenila a zároveň půjdu i s Pavlíkem kvůli těm otokům na nohách. Samozřejmě to proberu i s ortopedem a musím ještě Marečka objednat na oční. Takže se z toho asi regulérně zblázním za chvilku. Ale vybrala jsem si tuhle cestu, tak budu bojovat. Kámo, půjdeme udělat sunárek. Co? No tam není. Půjdeme udělat sunárek? Co? A už je to dobrý? Jsi v pohodě? Co? Neboj. Já už mám uložené panstvo. A hovím se na stolečku, než usnou, budu jim pustit ukolébavku, pohledat sluchátka.
a doufat, že brzo usnou. Mene co po půl jedenácté, pan Stvaranu spí, já mám za sebou večerní rutinu, udělala jsem, co jsem potřebovala a z dneška by to teda bylo všechno. Já vás dneska zdravím, máme něco kolem 10. dopoledne a já tady skládám prádlo. Až to doskládám, tak mě čeká rychlá ranní rutina, převlaču kluky, dooblaču sebe, vy to nevidíte, ale já jsem od pasu dolů ještě v pyžamu a půjdeme nahoru. Jinak kluci už jsou dávno po snídaní, já jsem nesnídala, protože mi fakt není dobře. A vzhledem k tomu, že jsem tady včera trošku rozdychávala to, jak Pavel dopadl u doktorky, jak to na mě večer dolehlo, tak jak vidíte, tak jsem to právě neskládala právě z tohohle toho důvodu. Jenomže teďka ráno na to pohlížím trochu jinak a říkám si, že ať se prostě děje cokoliv, budu prostě mu pomáhat, jak budu moct. A začneme hned dneska, teda pokud on bude souhlasit. Protože já nechci, aby to dopadlo tak, jak hrozí, že to dopadne. Pas už spí a já rozstříhám nákupy a u toho si dám oběd. Mám těstoviny s masem a omáčkou a během dopoledne jsem ještě stihla zabalit tu objednávku, kterou jsem tady pletla několik měsíců. Pas už je hore a já jdu teďka ještě vypsat podací lístky. Za půl hodiny přijde Pavel a pojedeme do města. Potřebuju na poštu a do zásilkovny, protože fakt se necítím na to, abych nikam cestovala autobusem. Tak je to jako ne, že mi to vezme. Takže já to jdu vypsat a půjdu už se pomalu chystat. Už se teda pomalu chystám a krom zásilkovny a pošty budu teda předávat jedné z vás výhru. Ještě bych teda poprosila Radku Jonesovou a Aknel. V kartě komunita je nafoceno, co jste vyhráli, plus je tam ani info, kam se mě můžete popřípadně ozvat, takže prosím, ozvěte se mě a já se jdu konečně dochystat a za chvilku vyrážíme. Tak, pošta vyřízená, výhra předaná a teď valím ještě do zásilkovny. Vyzvednu to a teď valím za Pavlem do Lidlu a doufám, že mě slyšíte, já sebe skoro ne. Pavel už jde na pokladnu, já teda na něho počkám auta, protože tam fakt nevlezu. Ale lidi, jako, podívejte se, jak daleko jsme od Lidlu. Mám reálně problém tam dojít. Totální motanice. Jsem u auta, lidi, ale jako tak, tak. Já jsem myslel, že se ošlehnu normálně. Teď to tady jenom vydržet, než zaplatí a jedeme dom. Paráda, už sedím. Ještě taková perlička, lidi dneska mě chytli i záda. Takže mě to pěkně bere v bedrech, ale jo, teď reálně doufám, že tam nepozvracím auto. Jsme doma. Já jsem teda cestou zaměstnala hlavu. Dala jsem si dvě kola jedné hry a samozřejmě, jakmile přijde člověk dom, tak je to mnohem lepší. A já si teďka vezmu kluky nahoru, pustím jim pohádku, vemu si balky, na chvilku si lehnu, protože fakt ty záda jako hodně mě berou. No a potom budeme ven, ale než půjdu pro kluky, tak ještě vybalím nákup a ukážu vám, co mě přišlo z galantérky. Nebo víte co? Já vám to ukážu až nahoře. No, takže naštěstí klubička kouky nezajímají. Mám tady Himalaju, dvě šedý, dvě bílý a jednu takovouhle růžovo-červenou. A potom jsem jako dárek dostala tohle z toho. Cedulka a dva knoflíčky. No, ještě jsem teda objednávala takhle cedulky. Ruční práce a tyhle ty kolečka na přívěšek, na ty tašky, které se chystám dělat už asi rok. Já bych se vám mohla ozvat taky, že? Ale ono v podstatě bylo nezaživný odpoledne, akorát když jsme teda vyšli ven s Pavlem a s klukama, ty jsme měli v kočáru, na kočáru pláštěnku, tak lilo, tak jsme ho vyrazili do deště, ale prostě víc jsme museli. Já v rámci terapie, kluci, aby se vyvětrali, a bavila v rámci svého zdraví. Takže oba prostě potřebujeme teďka hodně chodit, být aktivní a teda a teda. A já teda mám za sebou večerní rutinu, ale nemám hotovou, ale já už to dneska kašlu.
Takže by to dneska bylo všechno.